ty sranda filmuje. Tomášku. Nespíme. Nespíš skákal pes. To mi kůl. A bude spívat, to nevím. Paci, paci, jo. A budem paci, paci. Paci, pacičky. Jedno, udržu hubu. Zpívá Tomáš. Já taky. Spolu. Spívej. Paci, paci. Paci. Pacičky. No. Táta. Táta. Koupil. Táta ne. A kdo? Dida. Dida koupil. No tak kdo? Šašek. Ocásek. Ocásek. To ty máš ty ocáska. Aha. Máš tu stoupni si a zaspívej skákal pes, jo. Stoupni si. A my ti zatleskáme, jo. Tak se zpívej, skákal pes. Přes obe. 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 Přes Ježíšku. Ježíšku, pamatku, já tě budu kovývat. Ale já bych teď náhodou dopustila někou nějaký doprovod. No, sledy tak já. Na počítači pořád. A ještě. Doma a mladí tato. Voláme se. A tátu, mama, mama, děda, děda. Ještě něco? Ne. Asi ne, víš. Já jsem to ve škole.